Desítky hasičů od rána zasahovali ve stráži pod Ralskem. Z nákladňáku převážejícího chemikálie tam unikl nebezpečný čpavek. Situaci sleduje kolega Ivan Berka. Dobrý podvečer. V nákladním autě, které převáželo neutralizovaný čpavek, praskl zatím z neznámých příčin jeden z barelů a jeho obsah vytekl jak do auta, tak i na silnici. Hasiči jeho množství odhadli na takových 500 až 600 litrů. Kvůli vysoké nebezpečnosti uniklé chemikálie operační středisko na místo vyslalo i dekontaminační jednotku z Liberce. Hasiči pak zasahovali ve speciálních protichemických oblecích a s dýchacími přístroji. Museli se často střídat a pokaždé projít dekontaminační sprchou. Na uniklý čpavek sypali sorbent, který pak nakládali do speciálních barelů a pytlů. Samotný zásah zaměstnal záchranáře zhruba na 5 hodin. Místo zásahu hasiči rozdělili do několika zón podle nebezpečnosti. My jako novináři jsme jejich práci mohli sledovat asi ze vzdálenosti 100 metrů. V okolí byl na začátku cítit čpavek, ovšem jen velmi krátce. Hasiči jeho přítomnost ve vzduchu nepřetržitě sledovali a jeho koncentrace pro obyvatele nedaleké stráže pod Ralskem nepředstavovala vůbec žádné nebezpečí. Silnici nakonec hasiči zametli a opláchli vodou. Nejsložitější je to, že to je velké množství, více jak 500 litrů, které nám vytvořilo velkou kaluž částečně v tom vozidle a částečně na komunikaci. Tady je uzavřená silnice dál. Tak to bude muset obět, no. Tak tady počkám a uvidíme, no.